No, tady bych měl být ještě v bráně. Pokusím zapít si na vodu. Vidíš se tam ty červené oči? To není dobré. Thank you.
Doufám, že to bude stačit. Tak. Tady dám toto. Dveře. Tady. Tam tak dvě dveře. To dělám tak. Mám 6 dveří. Jsem tak. Takže lidi, já se s váma asi budu loučit. Doufám, že se vám toto video líbilo. Tak čau!